Chloe is just so damn happy and carefree. And this is the last time unless I change it. Oni dovolali, nějaká poznámka Joyce tady je. Loves William so much. Oni že si manželku, jsem strašně hrdá na tvé povýšení, dostaneš 2 týdny do velrybářských waflí u tebe doma, toho milující ženuška. A nikdo, počkej, nikdo volá, počkej, kámo, ne, já to vezmu! Nezvedej to. No tak asi to nemůžu zvednout, to je v háji. Hey honey, just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? What a mess we made. I remember those cool drawings I did with Chloe. No to mě jaká nezajímá. I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly. Love you. I have to stop William from taking his car today. Ale jak? Jak? Dáme si čas tady. Ještě když bude velký, něco musím prostě vymyslet. Musím něco vymyslet. No tak. Kresba ne. Auto, nechci tady to. Tam můžu jít, nebo tam nemůžu jít? Nemůžu tam jít. No tak. To je to asi nejnapínavější část celého let's playa a prostě teďka nevím, co mám dělat. Teď, v tuhle chvíli, je to nejdůležitější. That's a cool snow dough. A tu srnku jsme už několikrát viděli. Popsat? Co jsme tam popsali? Graffiti. Motýlka jsme tam udělali. Hello? Časopis hey, známe k ničemu. Co mám ale dělat? What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly. Love you. Já tě ale zastavím, kámo. Excuse me, ladies, I have to go rescue yonder queen at the Save Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. You are ridiculous. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's $1 for the swear jar. You mean your college fund? Keys, please. Nemá klíče, to je dobře. Kde jsou klíče? Nemůžeme ani jeden najít, kde jsou? Aha. A teďka se zprozadil, kámo. Teďka tě seberu a nebeš mi nic. Ha. Kde je? Furt volá nebo kde je? Ne, já to nemůžu. Oh yeah, I miss movie nights here. Cookies and popcorn. What? Já to potřebuji z toho dostat, ono to je pod tou čepicí blbou. Ale jak to tam... Počkej, já jsem to nechtěl, počkej, co? Já to chci dostat, ty klíče, hej hoši! I know they never took that big vacation. Jak mám získat ty klíče, když jsou pod tou blbou kšiltovkou a já nemůžu sebrat? Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. Hej, tohle přestává být dobrý. Tohle začíná být hodně blbý. Malba. I forgot about this. Back to the lighthouse. Of course, I'll come. My family never took fun, goofy photos like this. Já ho prostě neposím k tomu. Já mu budu bránit vlastně těm čus, neprojdeš kam. Já chci. Aha. You can't hide from me forever. Ale jo, můžu. Play nice. Ne. Too much of the house. Ne. And no Chloe and Max wine tasting session. Dad. Don't blow it because tonight your mother promised to make us a world famous salmon surprise with chocolate cake for dessert. Max, you'll be here too, right? She's never leaving me. That makes all of us. Jak to mám sakra vrátit? Já to musím nějak dokázat prostě, musím. Ok, ještě mi napadlo, co takhle si přetočit čas úplně, kdy jsme vlastně, ještě byli vlastně v té kuchyni. A oni semka vlastně nevidí, takže bych to mohl vzít. Vem to. Score. Yes. A nikam nepojedeš, kámo, brácho. Já jsem se teďka tak zapotil, při tom hledání prostě, co bych mohl vymyslet, kde to, jak to sebrat. Ale máme to, máme klíče a nedostaneme se tady odsud.
Jedině, že by si tady vzal, co já vím, třeba kolo, a tak to snad auto nepřejede. Doufám teda. No, to by bylo celkem špatný, protože bychom změnil akorát to, že neměl auto nehodu, ale srazil ho na kole. Takže by to vlastně vyšlo úplně skoro stejně. Každopádně... O, schovat klíče semka. Počkej, je to dobrý nápad to schovat zrovna tam? Já bych si je spíš nechal u sebe, hele, jako nevím jak vy, ale já bych to takhle udělal. Ale třeba to udělaný tak, že vlastně on nejí třeba ty cookies, nejí čokoládu, a tak se tam vlastně logicky ani nepodívá. Ale jestli je jí, a on to sebere ty klíče, tak to budu se přetočit úplně znovu od začátku. A ty klíče se nechá u sebe, ale já jsem je měl v ruce nebo ne, protože jestli tak by to celkem blbý. Každopádně, teďka už to tady hledá na tom stole, to není. Není to ani v košili, teďka půjde ke stolu. Ha, tam nejsou, nejsou. Haha, co to je? Ne, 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 já musím nějak zachránit, já to musím zničit ty klíče, nebo já fakt nevím, co s ním mám dělat. Já ty klíče zničím. Ano, já ty klíče nějakým způsobem musím zničit, takže dejte mi chvilku něco vymyslím. Ok, teďka se to ještě přetočím, protože mi napadla taková jedna věc. Když mám ty klíče. Telefonní zásuvka, můžeme ji vytáhnout. A nikdo nemusí ani zavolat. Miska. To můžu schovat klíče, normálně do misky, když si dáju klíče, normálně by to bylo, aby nemusel někde hledat, protože se nikdo neza... Hey, honey. I have no idea why the home phone didn't ring. Ne, říkám, že nikdo nezavolá, nikdo nezavolá. Ne. Počkej, co tady máme? Yes, here's the two wheels number. Now I can warn Joyce. Ale jak? Jak ji můžu varovat? Tohle je špatný. Tohle je sakra špatný. A musím vymyslet ještě nějaký jiný plán. Kam je schovat? Koš na papír. Schovat klíče. Ale on to všude najde díky té blbosti. Já bych to chtěl nějak zničit. Schovat klíče. Ne, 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 ne. Hodíme to do krbu. To je dobrý nápad. Pojď, hoď to do krbu. Ne, sklenice. Ne, tam taky ne. A tam to nechci schovat. To je ono. To je ono. Teď to bude fungovat. Teď to bude fungovat. A? Nemáš to nikde, co? Ale nejsou tam. Forgot all about you, little buddy. Release the keys. Of course. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. You can take the bus, right? The stop is right down the street. To je dobrý nápad, to je dobrý nápad. Yes, I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. Jo, yeah. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and groceries and it'll save the environment. You sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. Max, you are being so fucking strange. You feel yes. okay? Yes. Chloe, I am awesome. Dokázali jsme změnit nejspíš... Ne. Co? Počkej, to zmizelo, ne? My jsme fakt dokázali změnit minulost, která se stala před 5 lety. My jsme to fakt dokázali. My jsme to fakt dokázali. A ona si v životě nevzala toho policajta. Ale zůstala s tady tím. Toho se taky nikdy nestalo, ne? Nebo stalo? Nestalo. A místo toho dostala k auto. Wow. OK. Tak tohle bylo asi nejzajímavější část ze celé série. Service fee is like 50%.
Hello, are you even listening, Maxine? All my friends in LA told me that Oregon was cold every day. Never, Maxine. I know, sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Right? Do you want to go hit the girls' potty and smoke a peace pipe? What? Max is hot. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said we shouldn't let her in the vortex. Courtney, you don't want anybody in the club. Like, whatever, bitch. Warren, he hooked up with Stella? Změnili jsme toho trošičku víc, než jsme chtěli. This is totally fucked up. What else have I changed? Chloe. What? Okay. Tak tady to teďka vzniklo takový trošičku menší mindfuck, protože vlastně jedinou věcí, tím, že vlastně neumřel ten Chloeův táta, jsme změnili vlastně úplně všechno. Protože od toho táty se rozvíjela vlastně celá ta budoucnost, vlastně teďka v tuhle chvíli přítomnost. A teďka jde o to, jestli jsme změnili minulost natolik, aby nepřišlo to tornádo a taky další věci. OK, takže se přece jenom něco změnilo a něco velkýho, protože velryby na souši není dobrý znamení. Tři velryby dokonce. Já ovšem čekám, s kým bude Chloe. Že to bude úplně prostě třeba s Natem tam bude, to by mě fakt dostalo. Nebo s kýmkoliv prostě, nebo tam vůbec nebude, to by mě ještě dostalo víc. Jako já teďka vůbec nevím, co se všeho může stát, ale já nechci přemýšlet tím nejhorším. Když jsem to právě udělal, ale to je jedno. Nebo tam bude bydlet úplně někdo jiný, teďka jsem se to uvědomil. No třeba vůbec kluví s tou mámou nebudou. Ale nebudu, to je přece jejich dům. To by nikdo nekoupil, nebo že by se odstěhovali nikam, nebo... Max Caulfield. Taking a break after taking Seattle by storm, huh? We thought we'd never see you again after you left for the big city. No. I'd never do that to Chloe. Speaking of, I know she's been dying to see you. Hold on. Chloe! You have a visitor. Musím si zahrát další epizodu.